Filantrop.cz je webový portál s rozsáhlou databází společensky prospěšných neboli filantropických projektů, který propojuje neziskové a příspěvkové organizace s firmami. Dětským domovům například pomáháme se stavbou dětských hřišť, obcím s obnovou přírodních a kulturních památek nebo s výstavbou rozhledny, výrobou laviček i stojanů na kole. Firmám nabízíme netradiční team building, během něhož se zaměstnanci svou fyzickou prací podílejí na tvorbě veřejně prospěšného projektu. Kromě společného zážitku a lépe fungujícího týmu je tak výsledkem firemního setkání také viditelné dílo. A proč to děláme? Chceme firmám nabídnout kvalitní team building, který bude smysluplný, prospěšný a bude pomáhat organizacím s projekty, na které by sami nestačili. Dává ti to smysl? Dej nám svůj hlas. Děkujeme. Hopity hop.